Zdravím všechny, já jsem Jendis a vítám vás u dalšího videa. Tohle je první video ze série 15 faktů a rozhodl jsem se, že to udělám na asi teďka nejlepší tým ve Formuli 1 a to je tým Red Bull Racing. A rozhodně dejte like, odběr a můžete napsat i nějaký komentář, třeba co byste rádi viděli v dalším díle. Takže myslím, že to nemusím obkecávat a my jdeme na to. Samozřejmě bych rád ještě zdůraznil to, že tady budu mluvit hodně o bodování, takže semka pro nějaký neznabohy dám tabulku bodovaných příček ve Formuli 1. Tento rakouský tým založil v roce 2004 Dietrich Mateschitz, který odkoupil tým Jaguar Racing. Rok na to odkoupil Red Bull také tým Minardi a pojmenoval ho Toro Rosso, což je v italštině tým Red Bull. Red Bull si z tohoto týmu udělal svoji sesterskou společnost na vývoj mladých jezdců. Red Bull má k dnešnímu dni na svém kontě celkem 105 vítězství, 152 pódií, 6 pohárů jezdců a 5 pohárů konstruktérů. O veškerém dění v týmu rozhoduje šéf týmu Christian Horner a jeho poradce a vedoucí programu vývoje jezdců dr. Helmut Marko. Za tým Red Bull od roku 2021 závodí Mexičan Sergio Pérez a od roku 2016 Holanďan Max Verstappen. Jako rezervní jezdci v týmu působí Dennis Hauger, Zane Meloni a Liam Lawson. V této sezóně Red Bull využívá motory Honda Red Bull Powertrains s objemem 1,6 litrů, 6 válci a výkonem 1080 koní. Ovšem v roce 2026 přijdou nová pravidla motorů a Red Bull podepsal smlouvu s Fordem. A na to se napijem. Začátek Red Bullu nebyl nějak zvlášť oslnivý. Nebylo to jak Brown GP, který hnedka v první sezóně tak získal titul. Mimochodem o tomhle týmu se ještě budeme bavit v tomhle videu. Ale Red Bull v roce 2005 tak získal v poháru konstruktérů 7. místo se 34 body. Tým v roce 2006 skončil taky na 7. místě ze 16 body. Sezona 2007 byla pro Red Bull trošku lepší, získali 5. místo v poháru konstruktérů s počtem 24 bodů a v roce 2008 se opět vrátili na 7. místo s 29 body. První taková úspěšná sezona pro Red Bull byla sezona 2009, kdy se jim podařilo získat v poháru konstruktérů 2. místo o 18,5 bodů za Brownem GP a Jensonem Buttonem. Sezona 2009 byla pro Red Bull velice úspěšná, ale nedosáhli na titul. Na titul dosáhli až rok na to v roce 2010, kdy se jim podařilo vyhrát titul díky poslednímu závodu a chybné strategii Ferrari a Fernanda Alonsa. No, je to Ferrari, takže co se divíme. A díky tomu, že Ferrari mělo špatnou strategii v posledním závodě v Abu Dhabi, tak Fernandovi Alonsovi proklouzl titul o 4 body. Tím pádem se mistrem světa stal Sebastian Vettel v Red Bullu. V roce 2011 se auto RB7 stala velice úspěšným autem. Tým Red Bull vyhrál 12 velkých cen z 19 a Sebastian Vettel získal neuvěřitelných 392 bodů, což je o 122 bodů víc, než byl druhý Jenson Button v McLarenu. Red Bull si taky nad McLarenem udržel náskok 153 bodů. Tím pádem se RB7 stala do té doby nejúspěšnějším autem týmu. Ovšem tady tohleto trvalo jenom do roku 2013. Potom přišla RB9. Samozřejmě mezi RB7 a RB9 byla ještě RB8, se kterou Sebastian Vettel taky získal titul, ale důležitější byla RB9, která vyhrála celkových 13 velkých cen z 19. To znamená, že se to stalo nejúspěšnější auto týmu a Sebastian Vettel tady s tímhletím autem vyhrál svůj poslední titul. RB8
byla nejúspěšnější auto týmu až do roku 2022. Potom přišla RB18. RB18 vyhrála celkových 17 velkých cen z 22. Ale letošní RB19 je podle všeho ještě silnější. Zatím vyhrála všechny velké ceny, a to je 13. A chybí ještě dalších 9, takže je velká pravděpodobnost, že se tady to stane nejúspěšnějším autem za tým Red Bull. A jestli se Max Verstappen bude snažit, tak je možný, že se to taky stane nejúspěšnějším autem ve Formuli 1. Taky nejúspěšnější auto ve Formuli 1 je doposavať McLaren MP4/4. Doufám, že to vyslovuju správně. Je to auto z roku 1988 a řídil ho Alain Prost a Ayrton Senna. A tohle auto vyhrálo celkových 15 velkých cen ze 16. Ale o tom zase někdy jindy. Teda jestli chcete samozřejmě. Rok 2014 byl pro Red Bull hodně kritický, jelikož přišly nové pravidla, přišlo se hlavně z V8 na V6, takže byly nové motory, bylo tam víc elektřiny, takže pro některé jezdce to bylo hodně těžké si na to zvyknout. A jeden z nich tak byl právě Sebastian Vettel. Přičemž v roce 2014, po úžasném roce RB9, v roce 2013, tak RB10 v roce 2014, tak Sebastian Vettel s tím autem nevyhrál ani jeden závod. Kdo ovšem vyhrál závod, a dokonce 3, tak byl jeho týmový kolega Daniel Ricciardo, který si na tohle auto docela zvykl. V roce 2015 odešel Sebastian Vettel do Ferrari a nahradil ho ruský závodník Dani Kvyat. Rok 2015 pro Red Bull byl hodně špatný. RB11 nefungovala prostě tak, jak si Christian Horner a i Helmut Marko představovali. Nejelo jim to. A v roce 2016 přišel velký zlom, a to v podobě velké ceny Španělska. Red Bull má obrovskou moc skrz tým Toro Rosso, neboli teď Alfa Tauri, že můžou přehazovat jezdce. No tak do velké ceny Španělska v roce 2016 vyměnili Daniho Kvyata za Maxe Verstappena, který měl to štěstí a díky kolizi dvou Mercedesů, Lewise Hamiltona a Nicka Rosberga, vyhrál svůj první závod. Ano, první závod v Red Bullu a on ho hnedka vyhrál. Tak samozřejmě, že Christian Horner neváhal ani chvilku a podepsal s Maxem smlouvu, která je aktuálně platná až do roku 2028. Max Verstappen ukázal, že je hodně silný. A toho se bál taky Daniel Ricciardo, se kterým hodně zápasil, hlavně v sezóně 2017 a 2018. A na konci roku 2018 tak Daniel Ricciardo odešel do Renaultu. A na začátku roku 2019 přišel do týmu mladý závodník z Toro Rosso, Francouz Pierre Gasly. Pierreovy výsledky na to, jak si dobře vedl v Toro Rosso, tak byly špatné. Max Verstappen běžně dojížděl na pódiu, Pierre Gasly na pódiu v Red Bullu nestál ani jednou. Tak v tom případě v půlce sezóny během velké ceny Belgie ho vyměnili za nováčka Alexandra Albona. Alex Albon si v Red Bullu vedl mnohem líp než Pierre, a tak s ním Red Bull prodloužil kontrakt až do roku 2020. Ovšem tam už ty jeho výkony nebyly nějak zvlášť oslnivé, no a tak podepsali kontrakt se Sergiem Perezem, kterému hrozilo ukončení kariéry. Sergio Perez v týmu jezdí dodnes, ale zapomněl jsem zmínit ještě pár důležitých jmén z historie Red Bullu, což je třeba Mark Webber, který hodně soupeřil se Sebastianem Vettelem, získal pro tým celkově 9 vítězství, ale nebyl rychlejší než Sebastian. To si řekněme na rovinu. Samozřejmě, co by to byl za správný tým, kdyby tam nebyla žádná týmová kolize? No, samozřejmě, že tady nějaká je. A jsou dvě takové moje oblíbené.
Jedna je z roku 2010 mezi Sebastianem Vettelem a Markem Webberem v Turecku, takže se pojďme na to podívat. All the way these four, well out on their own, 28 seconds clear of the rest. Webber's left the door wide open. Oh dear, they've come together! Webber and Vettel have come together, that's Vettel going out, Webber going out. What was going on there? Through goes Jenson Button, ahead goes Lewis Hamilton. The two Red Bulls connect, out goes Sebastian Vettel, and Hamilton and Button push on for McLaren. It all turned on its head. Pěkná, že jo? A ta druhá, která se mi líbí asi ještě o trošku víc, tak je ze sezóny 2018 mezi Maxem Verstappenem a Danielem Ricciardem. Max, I would imagine, not wanting Daniel Ricciardo to get anywhere near a slipstream or a He needs to keep him over the left. But he's going to try and dive down. The inside, they have crashed. They've gone into each other. Daniel Ricciardo late braking, couldn't stop in time. Max Verstappen was right in front of him. And the two Red Bulls who have been touching and barging and banging all afternoon have had one bang too many. And this is the replay of Max Verstappen and Daniel Ricciardo. Bottas has won the Grand Prix. Well, 2 seconds, Paul. We'll go to that in a moment, but look at the two Red Bulls here. Ricciardo wanted to go left. Doufám, že se vám tady to video líbilo, jestli ano, rozhodně dejte like, odběr a rozhodně mi aj do komentářů napište, o čem chcete vidět příštích 15 faktů. Takže jo, to by bylo ode mě všechno a mějte se zatím.